Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy a pojďme na turnaj kandidátů na páté kolo. Páté kolo bylo velice zajímavé. Vidíte sami, že dvě partie skončily remízou a vyhrál teda Naka a vyhrál Abásov. Teda ne Abásov, vyhrál Gukeš. No a podíváme se na ty partie. Já bych se podíval nejdřív trošku kuriózně na ty výhry, protože upřímně řečeno mně se více líbily ty partie, co skončily remízou. Proč? No, za chvilku uvidíme. Pojďme se podívat nejdříve na partii, kterou vyhrál Hikaru Nakamura. Tak, já to dám tak, ať to vidíte. Bílé figury má Ali Firuča, LN2760. Já to teda dám za černé, protože černýma vyhrál Hikaru. A černé figury Hikaru Nakamura s LN2789. Ta partie byla dlouhá. Ona se hrála, vidíte sami, až tady někde do 60. třetího tahu. Já ji nechci nějak analyzovat, protože na to nemám, prostě jednoduše řečeno. Byla to dlouhá, těžká bitva, hrála se nějaká Italka. No a ten průběh té party byl takový, že byl zhruba kolem roviny, nikde se to nějak výrazně neposunulo. A vidíte sami, je to taková jako těžká pozice, kde je na šachovnice spousta figur. Vidíte, že černý zahrál C5, udělal úder v centru. No a tady se prostě veselé hrálo. Je to velice těžké, to vám můžu říct i hned. Ta pozice, je tu spoustu možností, oba hráči museli hodně počítat. A třeba tady vidíte, že po tom 29. tahu střelec G2 měl Fabi, teda Fabi měl Ali už jenom zhruba 17 minut a Naka teda asi 22 minut. No, veselé hráli. Pardon. No a tady vidíte, stále ta pozice je kolem roviny. A nadále to je taková těžká pozice, není rozhodně jednoduchá. Pak to přešlo do koncovky, to se už blížíme, tady, vidíte. No a stále je to kolem roviny. Tady třeba vidíte, že stroj dává nějakou mikrovýhodu tomu černému. No a zdálo se, že ta partie skončí remízou. Nicméně, černý má jezdce. A je zde nepříjemný, dokáže dát vidly. A jo, vidíte, opět velice drsně hráno, kdy Naka dovolil tomu bílému takové pěšce F5, E6, které ale blokuje. Zahrál tady jezd B4, no a Ali tady zahrál F6 šach. Jinak důležitá věc je, že už měli velice málo času, vidíte, 2 minuty a 2 minuty. No a tady k vynuceně teďka získává kvalitu. Ale pozor, tady má ten černý dva pěšce a po král F1, D3, král F2 sebral třetího pěšce. No a nyní přišlo 61. tah, přišlo G4. No a v tento moment udělal Ali rozhodující chybu, že zahrál král bere D3. Hned se podíváme, proč je král bere D3 hrubka. Samozřejmě brát takového pěšce vypadá velice logicky, jenomže on přehlédl té rychlosti, že po G3 věž G8, to se nestalo, ale kdyby zahrál věž G8, tak on může zahrát G2. A skutečně, jak jsem říkal, že jezdec dokáže dát vidle, víte se, jak se mi to nechce ten pěšec tam dát, tak konečně asi na 150. pokus, on kdyby sebral toho pěšce, tak jsou vidle, je jezdec F4, no a konec, a vidíte, že si postaví dámu. Takže přehledl takovou primitivní taktiku. Tady teda po G3 on dal ještě šach, no a Naka ustoupil král E6 a on se vzdal, protože přijde prostě G2 a G1 dáma. A co se tady mělo stát? V tento moment po G4 se mělo stát věž A8 myšlenkou dobra toho pěšce. A pokud by šel G3, tak nyní král F3. Nutno ale říct si, že to není tak jako jednoduché a je to spíše bílý, kdo tady prostě musí dávat pozor, však jsme taky viděli. No a tady stroj udává nějakou variantu, můžeme si ho tady zapnout, jezdec F2. A vidíte, že to končí podle stroje pak nějakým opakováním tahů, teďka věž D8, král E5 a tak dále. Prostě opakování tahů samozřejmě toho jezdce nemůže vzít, protože by si postavil dámu. Takže takhle skončila ta partie, no a vyhrál Naka, je to jeho první výhra. Naka se nám jakoby probudil, naopak do nám usl je Ali, který má teda jenom boda půl z 5 partií.
Tak, my se teďka podíváme na druhou partii, kterou vyhrál Gukeš, který měl bílé figury s Abásovem. Já to trošku posunu, ať to jde vidět. Tak, vidíte Gukeš, Abásov. No a ta partie teda šla E4, E5, hráli ruskou. Já teda vypnu teďka stroj. Tak, hráli ruskou. No a Nijat se hrál pěkně. No a tady někde v tento moment, po zahájení třeba tento moment, vidíte sami, že černý vyrovnal, má jako takovou sympatickou pozici. No, ale hrálo se vesele dále. Bylo jasné, že ten Gukeš bude hrát tvrdě na výhru. No a tady za chvilku přijde takový jeden z těch kritických momentů, kdy tady po kunde 6 střelec bere f5, vidíte, že podle stroje to má vzít dámou, protože ten jezdec tady stojí dobře na tom d6, může jezdec c4, může i jezdec e4. A udělal takovou malou nepřesnost, že zahrál jezdec bere f5. A tady udělal potom další nepřesnost, že zahrál dáma f7. Jo, ještě tady, pardon, bych jsem chtěl říci. Tady vlastně je trošku nevýhoda pro toho černého, že ten bílý má ten volný sloupec. To samozřejmě dává bílému plus, jenomže je pravda, že není jednoduché tady najít nějaký progres. Ten černý nemá vlastně nikde slabinu a proto tady zahrál ten bílý C4, že nabourává pěšce černého a chce tam vytvořit nějaký objekt útoku. Tak zahrál C5, on zahrál dáma F7, přesnější bylo D3, ale opět je to taková jako dost náročná pozice, jinak oba hráči měli málo času, vidíte, Gukeš jenom 10 minut a Abásov nějakých 23 minut. Prostě měli už opravdu málo času. Tak on teda zahrál věž E4. Jo, opět jako pro mě komentátora je to taková jako těžká partie, těžký úkol, protože je tu spousta taktiky. Samozřejmě bílý nechce remízu. No a tady sebral správně na A4. Ale pozor, vidíte, že Gukeš už měl jenom minutu 51, to znamená hrál to v podstatě na půl minutě. Nijat měl nějakých 16 minut. Má hrát podobnou pozici na půl minutě je docela těžké. No a tady se hrálo. No a v tento moment tady můžeme pustit stroj. Zahrál bílý král G1 a mělo se teďka stát jezdec F3. No a má výhodu, ale není to stále jednoduché. Ten pěšec na D3 samozřejmě je velmi nepříjemný. No a po G5 vidíte, že byť ten bílý má pěšce víc, tak to není vůbec jednoduchá pozice. On teda zahrál tady to král G1, on zahrál jezdec E6, no a tady se dostáváme k takové zajímavé situaci. Po dáma C4 podle stroje mělo jít tím koněm na D7. Jo, teďka se mělo stát jezdec D7 a vidíte, že to je skoro, teda aspoň podle stroje, rovná pozice, nebo se to velice blíží. On teda zahrál jezdec E6, přišlo věž bere D3, jezdec F4, to vlastně byla pointa toho černého, protože tu hrozí vidle. A visí věž. Takže on zahrál věž E3, pokryl si ty vidle, no a teď přišlo věž G5. Tady vidíte, že podle stroje se mělo stát věž D3. Takový tak. Má po věž G5, to je teda hrubá chyba, vidíte, že najednou plus 5, tady ale Gukeš svoji šanci nevyužil. A nezahrál dáma bere C6, měl prostě natvrdo zahrát dáma bere C6 a pověž G2 král F1. No a tady se totiž ukazuje, že ten král černého je taky velice zranitelný, protože bílý tu má takové možnosti, no a objektivně vidíte například po král H7 věž E8 anebo jezdec F3, prostě bílý stojí na výhru plus 5 nebo skoro plus 6. Jenomže stalo se jezdec E4, tedy on to nezahrál. No a přišlo věž bere G2. Samozřejmě tady nutno říci, že měli málo času, nebo on měl málo času, vidíte, jenom 3 minuty, nebo zhruba 4 minuty, takže zahrál jezdec E4. No a tady nám to za chvilku přejde do dámské koncovky. Opět do velice těžká, tvrdá, dlouhá partie. No, vidíte, tady nám to přešlo do takové dámské koncovky, která je objektivně rovná. Jo, objektivně. Ale já vám hned řeknu, jo, tady vidíte, nechám chválně puštěný ten stroj, že to jsou pozice, které jsou objektivně rovné, ale extrémně těžké pro tu slabší stranu, což tady je
rozhodně černý, že? Protože bílý má tady toho volného pěšce. Já osobně ty dámské koncovky nesnáším, nemám je vůbec rád, protože to je jenom takové čisté počítání a takový, jak bych to řekl, no, trošku taková náhoda, trochu štěstí, protože to je nespočítatelné pro člověka. No a tady, jo, vidíte, tady už jako co remízuje, co prohrává a tak dále. On teda tady zahrál H4, tedy dáma H6, no a stále je to teda asi remíza, ale samozřejmě ten černý to musí hrát přesně, on tím králem musí vyběhnout, no a tady za chvilku uvidíte, nám vzniká další fáze té partie. No a to je nyní, tady je rozhodující moment po 82. tahu dáma E3. Samozřejmě pro toho Abbasova to muselo být utrpení hrát tady tu partii. No a tady zahrá král H5, dva otazníky, měl teda zahrát král H7 a objektivně podle stroje i podle tady těch tabulek je to remíza, ale těžká remíza. Těžká remíza, protože černý stále musí hrát přesně. Král H5 je ale prohrávající tah, protože přišlo, jo takhle jo, tady vlastně ještě přišly ty hrubky, to jsem zapomněl. Přišlo král F5, ale tady vyhrávalo dáma C5. S tím, že kdyby tím králem šel zpátky, tak je dáma F8 šach. A když půjde sem králem, tak je dáma F5 šach. A král F7 a tady se ukazuje prostě nevhodné postavení té dámy. Ten, jo, tady má ty figury velice silné, ale on zahrál král F5. No a tady zase přišla hrubka, jo, vidíte sami. A až tady zase tento moment, a tady je asi už všechno špatně, on má špatně postaveného toho krále. No a tady podá, jo, ten král tady nemá stát, on tady prostě je slabý. No a tady po král H4, dáma G5, on se vzdál, protože na král H3 samozřejmě zahraje dáma F5, no a může to vzít pěšcem nebo králem a uteče do dámy. To byla těžká partie pro oba hráče, hlavně teda pro toho Abbasova, no a důležitá výhra pro Gukeše, který má nyní 3,5 bodu z 5 partí. Tak, no a teď se podíváme na ty remízy, ty byly daleko zajímavější, aspoň jako pro mě, takové jednodušší. No a pojďme se podívat tady na tuto partii, to hrál Vidic Ellen 2727. Já to zkusím tady malinko posunout s Fabi Caruanou, který měl Elo 2803. Tak hráli Sicilku. No a Fabi tady zvolil takový zajímavý systém se SG4 a SH5. To není tak úplně časté, no a tady se podívejte, že Vidit měl hodinu 54 zhruba. No a tady vidíte, že ztratil spoustu času, má hodinu 34, tedy přemýšlel 20 minut. No a postavil to takovým způsobem. Hrál to pěkně, tu partii, zahrál tady G4, tedy. Ono upřímně ten motiv s tím střelec H5 působí trošku zvláštně. Aby si to určitě připravil speciálně tady na tento turnaj. Zahrál teda sem, mohl ty dámy vyměnit, to je pravda, ale tady po dáma B3, AB3 se otevírá ten sloupec, ten jezdec tam může někdy potom otravovat. Samozřejmě visí ten pěšec. A tady má bílý prostě malou, ale příjemnou výhodu. Tak, on teda zahrál dáma C7, on dělal velkou rošádu. No a to je pozice, která je taková jako nic moc za toho černého. On dobral na G6, zahrál D4. Vidíte sami, že bílý má krásné centrum. No a pozor, bílý tu má prostě možnost zahrát H4, H5. Takhle zaútočit. Může možná někdy připravit i nějaké F4, F5, možná i D5 může. No hraje se mu to lépe. Takže proto tady zahrál Fabi A4, obětuje pěšce, aby za každou cenu strhl tu iniciativu na svoji stranu, protože není jasné, kde má toho krále dát. Když udělá velkou rošádu, tak tady to má oslabené. Když udělá malou rošádu, tak to je to H4, H5. No a když bude v centru, tak jak jsme si říkali, je tady motiv D5, F4, F5 může být, nebo H4, H5. Takže on zahrál A4, přišlo jezdec bere A4, B5, kuň C5, kuň bere D bere, ale je to pěšec méně. Zahrál tady velmi správně H4 a pověš A4 střelec D4.
No a v tento moment černý udělal chybu, tady si pustíme stroj. A zahrál E5. Měl teda udělat rošádu. Samozřejmě rošáda to není jednoduché rozhodnutí, protože tady po H5 se dostává jako k nebezpečnému útoku. Ale bylo to prostě objektivně nejlepší. Jo, tady vidíte věž D8 a tak dále, dáma E3. Byť bílý stojí lépe, nebo o hodně lépe. Faby teda zahrál E5. A tady zahrál bílý výborně dáma G3. Ale pozor, vidíte, že vidět měl už jenom 18 minut, dokonce měl málo. No a Faby tady zahrál dáma A7. Celá ta myšlenka s tím E5, dáma E7 je chybná. Přišlo dáma bere E5, věž bere A2, dáma bere G7 a věž F8. A toto je kritický moment celé té partie. Doposud hrál vidět výborně. Vidíte, že úplně přehrál soupeře a dokonce má plus 6 podle stroje, což je jako brutální. Plus 6 má jakoby 6 pěšců navíc. Jenomže pozor, nyní se mělo stát král C2. To je velice silný útěk toho krále tady na to královské křídlo. No a bílý má 2 pěšce víc a prostě stojí na výhru. Například, kdyby tady zahrál dáma A4, tedy šach, jdeme král D3, dáma B3, šach, král E2, tak vidíte sami, že ten střelec to tady všechno krásně kryje. No a bílý tady má taky samozřejmě tuto myšlenku, může zahrát H5, H6, má postavit si dámu a bílý stojí na výhru. Možná někde jsem to mohl zahrát líp těma bílýma, ale tady toto bohatě stačí. Jenomže tady skolaboval, vidíte, zahrál dáma E5 dvouma otazníkama. Má to po dáma A4 vlastně umožňuje remízu, protože tady vidíte, že ten král už nemůže prchat přes C2. Hrozí věž A1, kdyby šel král C1, tak tady přijde F6 a dokonce na výhru nyní stojí, pardon, ten černý, protože tady získává toho střelce. Takže on po dáma E5, dáma A4 vlastně byl nucen dávat věžný šach, přišlo dáma B8, střelec D8 a tak dále a ta partie tady skončila remízou. Takže vidíte, že Fabi Caruana, jeden z těch velkých favoritů, byl krůček od toho, nebo byl kousek od toho, aby prohrál tu partii, protože po král C2 ta partie je nejspíše teda prohraná. Je to ale taková zajímavost, že stroj tady píše plus 6 a tady po král C2, když ten tah teda uděláme, tak píše jenom plus 3. To je taková trošku rarita, možná to zase změní to hodnocení. Zkusíme udělat pár těch tahů podle stroje teďka, no ale to je jedno, jo, tady rozhodně to měl hrát a ono i to, i když není to asi tak plus 6, ale je to takové trošku zvláštní, jo, někdy nechápu ty procesy toho, přitom mají toho štokfiše 16, jo, hloubka 38, což je hodně. A když tady teda zahrajeme ten tah, tak se to tak mění. No, nevadí. V každém případě král C2 se mělo stát a bílý by stál z největší pravděpodobnosti na výhru. Tak, pojďme se teďka podívat na poslední partie, která mě asi nejvíce zaujala. A to byl souboj mezi Nepem, takhle mezi Pragem. Jo, bílé figury má Prag Ananda, 2747, černý Jan Nepomniachtchis LN 2758. Tak pojďme na to. Hrála se ruská, Nepo hraje výhradně teďka ruskou. No a Prák si tady připravil v této variantě oběť pěšce na C3. Já to teďka tahám rychle, to je nějaká varianta. Vidíte, že oba borci mají hodinu 54, hodinu 55. Na dáma bere C3, věž B1, věž B3 a D5. Toto byla příprava toho mladého Praga. No a tady vidíte, že Nepo měl hodinu 52. A C bere D5 má hodinu 12. To znamená, přemýšlel nějakých 40 minut. A sebral na D5. Přišlo jezdec G5. Objektivně je ta pozice rovná. Objektivně samozřejmě nejasná. Ale černý to musí umět. Jako, nebo umět, no musí to zahrát správně, on teda zahrál H6, no a tady přišlo boom, jezdec bere F7. Jinak jezdec G5 samozřejmě je agresivní, tak bílý chce zahrát dáma H5 a útočit na toho krále. On teda zahrál H6, přišlo jezdec bere F7. Tady vidíte, že to zahrál Prak a tempo. On to teda vzal králem, proč to nevzal věží? Pojďme se podívat.
Kdyby to vzal věží, tak přijde střelec E6. Mně tam velmi nepříjemná vazba. A na jezdec C6 je střelec bere D5. Vysí ten jezdec, je tady i ta vazba. A například na dáma C5 přijde střelec bere F7, král bere F7, dáma F3 šach, někde uhne tím králem a věž C3. A tady vidíte, že ten jezdec potom padá, pardon, no a tady by měl stát na výhru, protože na dáma E5 G3 je tu ještě taková vazba. Vidíte sami, kolik je tady taktiky. Jo? Toto je prostě plné taktiky tady k té pozice. Proto tady Knepo zahrál správně král bere. No a tady přišlo krásný tah věž D3. Já když jsem viděl tu partii, to jsem ještě nespal, tak já jsem si myslel, aha, to skončí nějakou remízou, prostě tady jsem očekával tady tento průběh. Ale ne, pardon. Já jsem očekával tento logický průběh té partie, teďka brání na D5, on musí kuň C6, no a nechte jenom badevní střelci a remíza, prostě. Toto jsem očekával, tady potom král bere F7, ale pozor, tady zahrál krásně prák věž D3, vidíte hodina 51, všechno to je příprava. No a tady podle stroje nejsilnější zahrát G6, ale G6 je strašně těžký tah, prostě. Když máte takovou pozici, tak se vám vůbec nechce hrát G6, chcete nějak dokončit vivy nebo schovat krále. Takže tady zahrál nepojezdec D7, jinak pozor, tady ještě řeknu, že hrozí věž bere D5 a samozřejmě stále je ten král velice slabý, ty figury bílého jsou agresivní. Proto on tady dává toho jezdce, což není, jako vidíte, nějaká chyba, je to hratelné. Ale nyní po věž bere D5 bylo nutné zahrát tady k střelec bere H2, podle stroje. Král bere H2, jezdec C5, no a po nějakém věž D6 vidíte sami, že ta pozice je v nějaké dynamické rovině. Možná tomu bílému se to hraje lépe, protože má ty figury aktivní, ale zase černý má pěšce víc. Jenže Nepo tady zahrál jezdec C5, vidíte, že stroj to dokonce hodnotí dvouma otazníkama. Dalo se věž bere D6, teď samozřejmě tím králem musí utíkat. No a toto je kritická pozice asi celé té partie. Jinak tady vám ještě řeknu, to jsem zapomněl ukázat, tady k tento moment, potom jezdec D7, se podívejte, že prak má hodinu 51, on má jenom 49 minut, má víc než o hodinu lepší čas. No a tady pojďme zpátky do této pozice, protože nyní bílý udělal chybu. To střelec F5 se Pragovi teda vůbec nepovedlo a je to velká škoda, když dokázal takhle Nepa dostat zahájení, tady se mělo stát dáma E5. A černý má obrovské potíže. Vidíte sami, že ta dáma tady trošku usla. No a po dáma E5 hrozí věž bere H6. Věž bere H6 je samozřejmě fatální hrozba. Proto král G8. Nicméně teďka přijde věž G6. A hrozí tady mat. On musí si to pokrýt. A teďka přichází věž bere G7. Samozřejmě musí to vzít. Přijde dáma D5 šach. Musí někde ustoupit anebo překrýt věž. Má po dáma A8, vidíte sami, že ta pozice pro toho černého je velice špatná. Například král G7, dáma D5, no a ten král je prostě nesmírně zranitelný, na bílý tu má výborné šance na výhru. Jestli to je vyhraná ta pozice, to samozřejmě nevím, ale má prostě bílý určitě skvělé šance na výhru, na tom se zhodneme. Jenomže tady zahrál bílý střelec F5, jo, prak, a to byl nedobrý tah, protože Nepo okamžitě toho využil a zahrál velmi silně kůň B7 s křičníkem. Je docela možné, jestli to přehlédl, já nevím, těžko říci, ale pravda je taková, že po výměně dám, ten bílý má nadále jako výhodu, ale už málo, už toto vyhrát je velice těžké, možná kdyby to hrál Bobby Fischer bílýma. Jenom, když jsem to tady vzpomenul, vám řeknu, že Bobby Fischer by všechny by přijel v takových koncovkách, neměli by vůbec šanci. On ty koncovky hrál prostě naprosto dokonale, odvláště ještě, když mělo bylo volného střelce, to jenom takhle pod čarou takzvaně. No nic, on teda šel G4, no a Nepo se výborně bránil, no a ta partie potom končila remízou, vidíte, že už se to blíží úplné nule, dokonce teďka je to podle stroje úplná rovina, no a ta partie skončila remízou tady za relativně za chvilku, samozřejmě bílí se tady ještě o něco snaží, ale prostě ta věžovka je remíza.
Je to trošku škoda, obzvláště pro fanoušky Praga, protože co více si přát, než takovou pozici, ještě takový časový náskok, ale prostě každý je strůjcem svého štěstí. No a tady Prah docela trestu hodně nezahrál tady v tento moment to dáma E5, kdyby ten černý se dostal do velice těžké pozice a Bůh ví, jestli by to remízoval. No, v každém případě páté kolo bylo velice, velice zajímavé, no a vidíte sami, jak jsem říkal z kraje, že se mně více líbily ty remízy, protože ty partie byly takové jako jednodušší, ty výhry Naki a Kukeše byly takové jako velice těžké, dlouhé partie, kde jsem ani nevěděl, která běží. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.